Čau, vítám tě u nového videa. Dneska nás čeká release meeting nové kolekci, kterou jsme pro vás připravovali a spojili jsme to s tím, že chcem pomoct někomu, kdo to potřebuje. Našli jsme jednu paní, která měla těžkou autonehodu a zkusíme udělat na garáži dobrovolné vstupné. Úplně každá koruna, co se hodí do té kasičky, bude přímo jí. Já jsem hrozně zvědavý, kolik to bude. Mám nějaký svůj tip, každý z party má nějaký svůj tip. Uvidíme, co dokážeme společně jako jedna velká komunita. Takže jdeme na to. Told my mama she don't even gotta stress. Taught to God and he told me that I'm blessed. Yeah, they hating cause they know that I ain't next. Got this music poppin', now I'm needin' checks. Told my mama she don't even gotta stress. Taught to God and he told me that I'm blessed. Yeah, they hating cause they know that I ain't next. Ještě 5-10 minut stát, potom ji rozstřihneme a začneme to počítat. Takže pokud ještě někdo chcete, přijďte tady za náma a můžete ještě přispět. Máme tady pro nás speciální backstage, pan má nám udělal takovou speciální dobrotu, pojďme se podívat. Jsou tajné dveře mezi ploty. Pan Parma nám udělal domácí guláš, masičko se úplně rozpadá, vynikající. Od rána ho vařil tady pro nás. Moc dobré. Jdeme přestříhnout naši kasičku, kterou jsme koupili pana Tofla. Milo, ty jsi to tak zapečetila. Přesně tak. A jdeme počítat. Spousta z nás dalo tipy, já jsem říkal, že ten nejbližší ohodnotíme, takže uvidíme. Tak jo, hodně štěstí. Sešli jsme se tu dneska kvůli několika věcem. Jedna z nich je i ta, že vydáváme novou kolekci merče, který funguje díky vám, který se stal nějakým způsobem oblíbený a hlavně posouvá celou agičkářskou kulturu dál. Za to vám chci poděkovat i za celý tým, který tady je. Všechny je tu najdete, protože mají takové červené trika jako Jiřík. Druhá věc je, že jsem se nějak rozhodl s partou, že nechcem tady vybírat vstupné, aby šlo nám, ale chtěli jsme vybrat vstupné pro někoho, kdo to potřebuje. Máme tady člověka, pana místostarosta, vás poprosím, si pojďte za mnou. Ahoj. Jestli můžu poprosit potlesk. Protože ono je fajn dělat videa na internet, kde se driftuje, kde se jezdí, ale podle mě je ještě lepší směřovat nějakým způsobem vás mladé a lidi, kteří to mají rádi, nějakým způsobem k tomu, ať to nedělají nelegálně na cestách a tak. A tak je hrozně fajn, že lidi na městě ve Frenštátě pod Hroštěm nás nějakým způsobem podporují, dovolují nám tady dělat akce. Já bych chtěl strašně moc za vás všechny poděkovat, že nás necháte to tady dělat. Ahoj! Je tu někdo? Já se omlouvám, že vám kazím věkový průměr. Protože vidím tady strašně moc mladých a strašně moc nadšenců do autíček a podobných věcí. Chci vám říct, že jsme v kasárnách ve Frenštátě, kde před 30 lety ještě pochodovali ruští vojáci a že to je cesta, kam to má jít a má se to zlepšit a prostě a využít všechny prostory, které jsou. Já vám přeji, aby vám zvuk motoru ještě dlouho hrál na cestách, abyste závodili, abyste žili. Užívejte si ho a vítejte ve Frenštátě, protože to není poslední akce, určitě. No, pane Parma, pojďte za mnou. Kurník šopa! Pane Parma, já vím, že to asi nemáte rád, ale já vám chci strašně moc poděkovat za to, že tady můžeme dělat takové kraviny, že to tolerujete a že jste nám poskytli vůbec možnost tady být na garáži, protože bez vás a bez Jarka by to nebylo. Takže děkuju moc. Potlesk! Potom, co jsem tě poznal, protože jsem vždycky měl ty vláde za Dacany. Nejsou. A za Rahubíře a nic dělající, lenochy a podobně. Ale
ty jsi mě dokázal a to ti tvoji přátelé, že jste trošku jiný a že to je to dobré, takže je to v pohodě. A vy jste mi ukázal, že ne všichni staří lidi jsou proti mě. Ale fakt, pan Parma je úplně největší uleťák, já mám úplně nejradši. A mimochodem, pan Parma prodává autobaterky, takže až se někomu vybije autobaterka, tak jasně musí je tady a koupit si autobaterku. Já jsem tě chtěl nejdřív poprosit, protože je tady spousta lidí, kteří jezdí autem, mají rádi auta. A já bych chtěl hrozně, aby si řekla aspoň trošičku, co se stalo a aby si ti lidi prostě dávali pozor, že to není sranda. Já vím, že jsi prošla spoustou věcí, spoustou operací, do toho jsi měla ještě, můžu to říct? Do toho ještě Vlaďka měla rakovinu prsu, takže má to fakt dost těžké. Nechci vás nějak vychovávat, ale jenom abyste věděli, že to prostě není prdel. Tak Vladěnko, potlesk, jestli můžu poprosit. Momentálně mám za sebou asi jednu z nejkrásnějších opor, kterou jsem si dneska mohla přát. Ty vole, sice jsem stará páka, teda brázda, ale toto, děcka, zabiďte mi. A co bych vám chtěla říct, byla jsem spolujezdec. Můžu vám říct, že dokážete umřít opravdu v 51 kilometrech. Měli jsme dobré auto, ale bohužel mojí stranou třikrát. Škaredý náraz, nakonec jsme skončili ve škarpě. Řidiči se nestalo vůbec nic, já jsem se probrala za 11 z komatu. Amputace ucha, skalpace hlavy, podřezaná krční tepna, střešní sloupek. Airbag mi rozmlátil celý obličej. Bez těla, bez nosu, bez hrtu, rozpulený jazyk, vykřivená čelist. Polamané všechny žebra, potrhané plíce, vytržená srdeční mitrální chlopeň. Potrhané obě dvě plíce, rozlamané všechny žebra. Třeštivá zlomenina ruky, proto mám tu ortézu, protože mi chybí polovina lokte. Roztřištěná pažní kost až do ramene. Smontovali to tak, že to smontovali. Třištivá zlomenina nohy, vylezené koleno ven. Třištivá zlomenina pánve. Na místě jsem ztratila 2,5 litru krve. Po světě běhají dva lidi v Ostravě, hledala jsem je 3 roky. Neznám je. Kteří v těch jatkách, protože můj bývalý přítel toho nebyl schopný, ten mě jenom vytáhl z auta, mi zachránili život, oživili, zastavili krvácení a předali mě do rukou zachránáře. Važte si každého dne tak jako já. Změnila jsem se. Hele, je mi dneska, myslím, že 46, ale chovám se jako 25 letá. Miluju život, jsem potetovaná, když se jsem to odsuzovala. Miluju hip-hop. Moje děti si mě vychovali. Stydí se za mě. Gino, ano, já vím, jsem to já, tvoje maminka. A víš co, děti malé, zaspějte si uši. Mám to tak, jak to zpívá rytmus. Někde. Ale proto jsem tady, protože jsem to dokázala. A všechno s mojíma dětma. Miluju auta, miluju motorky, proto jsem dneska tady. Jezděte dál. A čekají mě další repasy, které stojí totálně za hovno, protože už trpím únavovýma zlomeninama. Tak to prostě nikam z jedné strany nevede. Ale jsem tady jenom pro své děti. A pro pár výborných lidiček, protože ti špatní, v době, kdy jsem je potřebovala nejvíc, dali ode mě ruce pryč. A já děkuju Lakimu za to, že mě poznal v době, kdy jsem bojovala o život, znal mě z vyprávění. A musím vám říct, že na mě čekal bohužel 3 roky, než mě mohl poznat osobně. A to bylo to, jak jsem se opravdu nechala propustit den svých 42. narozenin z nemocnice. A zdrhla jsem na rytmuse a tam jsem driftovala na tom vozíku lidi a já nevěděla, že umím driftovat. Kluci přijeli z Bratislavy, jsou ze Slovenska. Mimochodem, oni dali těch 100 euro, takže díky moc, kluci, já nevím, kde jste schovaní. Facebookem přidat 13,5 tisíce korun. 13,5 tisíce, je to od vás a od nás, od všech. Holky mají tu částku napsanou na té značce. Mimochodem, ta značka s náma jezdí po závodech, máme ji různě vystaveno, je to naše kultovní značka a to ti dneska darujem, na ní je ta částka napsaná. Jsou tam podepsaní všichni z celého týmu. A pojďme to spolu odpočítat teďka, holky zvednou tu ceduli a uvidíte tu částku. Jste všichni ready? Jste všichni ready? 5, 4, 3!
právě jsme odvozli všechny výherce a jdeme se svést Vlaďku. Já si nejsem úplně jistý, co bych na týka nakonec videa říkat. To video mluví samo za sebe a mluví celá komunita za to, co se prostě stalo, což je úplně skvělé. Já sám nechápu, že se nás tady sešlo 700 a dělali jsme prostě propagaci 9 dní a hlavně vybral se prostě 50 000 korun, což je úplně... Moje ambice byly, že vybereme 15 000 korun a vybral se 50. Takže já bych strašně moc chtěl poděkovat úplně každému, kdo se na tom podílel. Úplně čímkoliv, to je jedno. Chtěl bych poděkovat všem, co přispěli, že to není jenom o tom, že nasledujete na internetu, ale když prostě vytvoříme něco, co dává smysl, tak prostě to podpoříte, funguje to. Jsem za to strašně moc rád, hlavně nás to nakopává dopředu. Takže, já nevím, díky moc prostě všem a doufám, že se brzy potkáme na nějakém srazu, nebo vás povozíme, nebo se uvidíme tady na garáži, nebo se potkáme někde ve městě, to je jedno. Jsme hrozně moc rád, že to funguje a pokračujeme dál. Takže díky moc a lítejte furt bokem. Zatím čau.